Vary dneska důležitý vítězství, ale na začátku zase pár šancí, potom nám tam Vary jednou pláchli, vypadalo to na ten typický scénář, že my hrajeme, soupeř dává góly, tak co jsi říkal na začátku? Tak určitě to nebylo pro nás radostné, ale my jsme fakt ten začátek nezvládli, byly tam nějaké akce, které nám ujeli, dva na jednoho, jeden sám na bránu a bylo to trošku hlasitější po první třetině a myslím, že to bylo vidět na té hře, že se to potom zvedlo. Řekli jste si něco speciálně v šatně k tomu, že se to tak zvedlo v té druhé třetině najednou? Tak my jsme si řekli to, co jsme tam udělali za blbý chyby, ztráty puků u modrých čar, kde oni prostě čekají na breaky a hrát někde prostě pod nima a nechat se s nima přebruslit, když tam mají takovýhle hráče, tak všechno jsme si řekli a naštěstí to dopadlo dobře. No. Nám to štěstí zatím úplně nevycházelo vstříc, dneska trošičku, jo, byla tam jedna chyba golmana, která nám pomohla odskočit na tři branky, tak je to i důležitý pro ten tým, že dá občas takovýhle šťastný góly, na který se tolik nenadře. Tak tohle k tomu patří a konečně se to trošku přetočilo na naší stranu, protože většinou se tam odrazilo něco od nás někde a teď tady tohle prostě je hokej a sice je milý to mladýho golmana, který to schytal, ale pro nás jedině dobře. Tvůj gól dneska do horních pater branky, pěkná střela, mířil si nebo to zdal prostě na sílu? Já jsem viděl, že tam je někdo z našich před bránou, pak jsem to viděl, že to byl Hajňas úplně parádně, jak u druhého, tak u třetího gólu a když ten gólman nic nevidí, tak jde vždycky dolů a já jsem chtěl nahoru vystřelit, ale nemířil jsem, jakože bych chtěl přímo vymést levý výkon, to se přiznám. V posledních zápasech nám to hodilo jenom dva body, z toho tři zápasy byly doma, úplně se nám nedařilo, tak chtěli jste se dneska i trošičku vykoupit před divákama, protože přece jenom chodí v hojném počtu. Tak my jsme jedině rádi za to, jak udělá atmosféru a určitě tady to po tom zápase, co tady se děje a jak oni fandí, tak chtěli jsme je prostě udržet na naší straně a moc jim za to děkujeme. Dneska jste hráli doma na Kladně na jednom z nejužších kluzy, ještě jedete do Vítkovic, tam naopak bylo to hřiště vždycky velký, tak bude to úplně jiný zápas? Tak bude to jiný zápas, tam je to hlavně pro útočníky, je to jiný pro nás beky, není to takový velký rozdíl. No. Útočníci se zbytečně se více nabruslí, ale zase někomu to vyhovuje, že má větší prostor, takže je to, myslím, že individuální. A tobě osobně to vyhovovat bude nebo nebude? Ve Vítkovicích to dobře znáš? To ti řeknu po zápase. Jak to dopadne. Ale jedeme tam prostě pro body a před tou přestávkou prostě si udělat nějaký náskok tam z celého konce tabulky. Dostávali jsme docela hodně branek, teď konc v Hradci Králové, to bylo v základní hrací době jeden, dneska dva, tak pracovali jste teď na té defenzivě? Tak my máme víc věcí, na kterých musíme pracovat, ať to byly oslabení, ať to jsou přesilovky, prostě snažíme se tam zapracovat všechno a nejvíc času na tohle bude v té pauze, aby jsme si to prostě všechno projeli a přesně si ukázali, kdo je, kde má hrát. No.